Zdravím, já jsem Superkrvaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát si trošičku zadovolenkujeme, pozvu vás na jižní pobřeží, což je právě tahle ta mapa, která jako by byla stvořená pro TDčka, chtělo by se říci. Já tady mám želváka, kterého jsem poměrně dost dlouhou dobu neukázal v replayích, tak se pojďme podívat, co se od té doby změnilo, byť tedy se jedná o replay staršího data. Takovýhle matchmaking samozřejmě Tortoiseovi nahrává, ale Tortoise nemá problém s matchmakingem desítkovým. Tenhle ten stroj se umí uživit, musí se ale hrát velmi chytře a i přes ten svůj pancíř se musí hrát opatrně. Je to trošičku paradox, ale je tomu tak. Protože proti těm desítkám už si nevystačíte s tím, že si skryjete tu pravou kopulku a v podstatě jste takhle chráněni. Ještě se případně nauhlujete. To všechno je pravda, ten tank prostě vydrží hodně, ale stíhač tanků. Ale i přesto, že jde o velmi těžce pancéřovaný devítkový stíhač tanků britské linie, tak ani ten nevydrží vše. Takové E-stovky a podobné ošklivosti, které střílí v podstatě v základu Goldem, se dá říct, tak samozřejmě takové Tortoise nemá ráda. Želvák má rád takovou poklidnější hru, kde není třeba úplně ve středu dění. Ten tank to nepotřebuje. Ten tank si naopak užívá takovéhle pěkné kempení a pak může to jeho dělo promlouvat opravdu naplno. 259 penetrace, 400 alfa a nabíjení, poslouchejte, 5,99 vteřiny. IS-3 dělá velkou chybu, že se zastaví. Pásy nemá schozené, tak nevím. To je opravdu neskutečná demolice. Nevím, proč jsem tam nevystřelil ještě jednou. Trošičku zaváhání, ale to je jedno, mám tady T-54, tenhle ten devítkový, velmi solidně opancéřovaný středák sovětský, tak odolá samozřejmě při střele do věže, ale na ten vlastně na tu vrchní část toho spodního plátu to už jde bez problémů. IS-ko sedmičkové, tak ten opravdu je chudák. 454 ještě takový pěkný roll. Ještě jednou T-54, jinak můžete si všimnout další věci. 440 to jsou opravdu pěkné roly. Všimněte si, jak rychle to dělo zaměřuje. T-54 jsem prakticky celou zničil. 1650 HPček jsem tomuhle nešťastníkovi vzal. Tady jsem se pokoušel o detrak, ale je to přece jenom, vemte si, 562 metrů. To už je obří vzdálenost a na takovou vzdálenost něco trefit, detraknout nějaký tank, to opravdu není úplně jednoduché. Takže velmi rychlé nabíjení, to DPM je u Tortoise masakrojní, opravdu nechcete se potkat s tímhle s tím stíhačem tanků v tváří v tvář a vyměňovat si s ním damage, zkrátka to neustřílíte. Proč? Protože kromě té kadence obrovské jsou tady i HPčka. Podívejte se, 2000 HPček má tenhle ten stroj a to je opravdu masivní počet. Ve spojení právě s tím DPM, neboli poškozením za minutu, dostáváte do ruky velmi mocnou zbraň a opravdu není záhodno se tomuhle tanku stavět tváří v tvář. To, co je samozřejmě na něm nedobré, tak to je ta pohyblivost. Příliš jsem to tady neukázal. A proč? No protože prostě ten tank není na to, aby se někde hýbal, aby někde prostě útočil do plných, tak jak se říká. Naopak, tohle to je přesně ta parketa, která prostě mu svědčí. 2 killy, 4000 poškození, vyloženě jenom odkempených, jenom takhle odsnajpených. A to je přesně Tortoise.
to dělo tím, jak je rychle nabíjející a rychle zaměřující, tak je právě stvořené k tomu, abyste se dívali na všechny strany a snažili se co největší poškození nepřátelům udělit. K tomu vám pomáhá, když už ne tady ta mobilita, která opravdu není dobrá, tak vám k tomu pomáhá skvělá v podstatě skvělý ten odměr do stran. Tohleto dělo opravdu umí se ohnout do neskutečných úhlů. A tak vy v podstatě ani se příliš hýbat, nebo spíš hýbat pod vozkem, téměř vůbec nemusíte. Tady to můžete krásně vidět, jak vlastně ten gun se natáčí doleva, doprava a pak můžete obsáhnout poměrně, řekněme, velkou část mapy před sebou. Ještě navíc, když jsou ti soupeři takhle daleko, tak to opravdu lze. Já jsem tady trošičku předvedl neschopnost velkou, když tady T-54 podle mě tady měla velké štěstí. Tentokrát už doufejme, takové štěstí neměla. Na co si ale musíte dávat pozor, když vám to takhle pěkně střílí, tak to je počet nábojů. Ono při té rychlosti střelby jednou za necelých 6 vteřin, samozřejmě to je ventilace, nabiják, bia, 100% posádka, tak při takovémhle rychlém přebíjení samozřejmě těch nábojů se nemusí vám dostávat tolik, kolik byste potřebovali. Vidíte, že už mi zbývá nějakých 8 APček a 10 goldů a nějakých 5 Hček. To opravdu nevím ani, proč jsem tam měl tolik Hček. Samozřejmě nestává se úplně často, že byste to všechno vystříleli. Ale stát se to může a pak máte opravdu velký problém. Jinak ten pancíř opravdu funguje a úhlovat se s tímhle tím strojem je možné, byť samozřejmě není ten stroj od toho. Jinak kromě samozřejmě odměru děla do stran, také skvělá deprese děla. I vlastně ta elevace, to znamená ten zdvih a sklon. Super Pershing, ten ještě než se vůbec stačí zpamatovat, tak už ji koupil. Čtvrtý kill, předtím jsem si tam ještě poradil s Jardou Panterem, jedničkou. Teď ještě KV3 také, opět další chudák sedmičkový. Takhle ze zadu to v podstatě, on nemá šanci se otočit, tak aspoň otočil věž. Ale opravdu zepředu prakticky jenom do té kopulky, pokud měl topový gun, což se mi úplně nezdálo, ale to není až tak podstatné. Všimněte si také, kdy jsem vlastně vyjel s tou tortoizou. Možná, co by top tier se mohl vyjet dříve, ale zkrátka nebyl důvod. Já jsem měl stále někoho na mužce a z tohohle důvodu v podstatě nebylo opodstatněné se někam hýbat. Naopak, měl jsem odvést svoji práci, kterou je právě to, že demolujete nepřátele napříč v podstatě spektrem týru. A z té pozice, ve které jsem byl, nalevo, napravo, dá se střílet opravdu jak na pláž, tak vlastně směrem na bázi, tak i do toho průsmyku, co je někde na té osmičkové, devítkové lajně. A jak jsem říkal, to přesně tortoise vyhovuje mít nepřátele na distanc. Ono to má ještě jinou souvislost a to takovou, že v podstatě nejenom, že vy máte skvělé dělo, co rychle zaměřuje a velmi je přesné. Dejme tomu, že je přesné, velmi, to už záleží, jak to berete, ale je přesné, rychle nabíjí, dává velké poškození za minutu, no ale zároveň jste nepohybliví, takže potřebujete opravdu si držet nepřátelé na distanc a čím jsou od vás dále, tím lépe, protože oni k vám nestačí přijet přes to díky velkému DPM. Vy je zkrátka ustřílíte, než k vám dojedou, no a samozřejmě díky tomu také, že nemáte otočnou věž, tak cokoliv vám vyjede dozad, tak jste na tom špatně. Trošičku jsem tady spílal T69, opravdu nevím, co dělala. Proti sobě dva zásobníky, jeden rychlopalný těžký tank, opravdu to je velká slabina vodka, prostě hrajou tuhletu hru hráči, kteří snad nepoužívají vůbec mozek a to po celou dobu hraní. Teď už je to jasné, já tady musím překvapit tu AP50 stovku
a je vidět, že jsem jí překvapil dokonale, protože ona evidentně nemá nabito. Tady není na co čekat. T-54 evidentně také nemá nabito. A od toho je právě Tortoise, aby se s těmito chlapci vypořádala. Vidíte to, natočení toho dělá opravdu do extrémních úhlů. Teď ještě T-54, ta už má nabito, ale bez jakéhokoliv v podstatě, nebo bez jakékoliv šance na úspěch. 6. a 7. kill, 6,5 tisíce damage. Jak jsem zmiňoval, proti Tortoise ani jeden z těch tanků by neměl tomuhle stroji konkurovat. Samozřejmě ten zásobník, když by po každé penetroval, tak může způsobit vážné škody, ale například taková T-54 má 4 náboje po 400, respektive 390 HPčkách, takže maximálně by vám udělil poškození, dejme tomu nějakých těch 1650, možná 1700, ale zkrátka pak by měl prázdný zásobník, mezitím byste ho v podstatě vylikvidovali. Ale bylo důležité v podstatě jet a agresivně si tam vynutit postup, nakonec se povedlo. Teď co s Gardner Warnem, no tak buď to chlapec zkusí, anebo utekl. Osobně jsem si myslel, že to druhé, ale už teď můžu říci, že to zkusil a úplně špatné to nebylo. Chtěl mě překvapit v podstatě ze zadu, ale já jsem si říkal, že jediná šance bude se vrátit směrem k bázi. A tady už je to i přes auto-aim, prostě Gardner Warn se svým pancířem opravdu nemůže konkurovat tomuhle gunu. 8. kill a želvák dokončil svoji práci. Je to prostě dříč. Pojďme také na tabulku a trošičku se pokochejme, jak může také vypadat tabulka závěrečného hodnocení bitvy v podání želváka. AMX 50, 120, T-54, T-54E1, Gardner Warn, IS-3, Super Pershing, IS-ku, KV-3, Jarda Pantheru. Všechno poměrně vysoké týry, respektive 3 devítky jsem zničil, takže ten podíl na té bitvě a na tom výsledku byl určitě v mém podání v želvákovi veliký. Tankista hrdina, Radley Watersova medaile za 8 kilů, válečník za 6 a velká ráže, v celku pochopitelně těžko by mohl mít v té bitvě někdo více poškození. Další tabulka 7085 damage 8 kg a 1323 základních expů. 50-120, vidíte, to nezahrála vůbec špatnou bitvu, naopak řekl bych, že to je velmi, velmi dobrá bitka, ale dojel zkrátka na to, že ten stroj nemá žádný pancíř a dojel také na to, že bohužel pro něj poslední, kdo z našeho týmu zbyl, byla právě Tortoise, která zrovna není kamarád 50-120 v případě, že se vidí tváří v tvář. Je jasné, že jak T-54E1, tak 50-120 mysleli na to, že přebíjí, než já přijedu, pak si mě detraknou a podělí se o má HPčka. Ovšem to se velmi spletli, díky tomu navíc, že já jsem na začátku to hodně odkempil, ale zároveň nastřílel, tak jsem neměl využít tu opravárenskou sadu, takže i v případě nějakého detraku by to nemusel být problém, ale opravdu asi nezbývalo nic jiného, než tam pořádně vjet a tak upřímně to mám rád, když se jede takzvaně na ostří nože. Dobrá, 7085 damage, k tomu poslední tabulka, 37 výstřelů, 22 zásahů, průstřelů 21, samozřejmě střílel jsem tam úplně typicky super kravaťákovsky, takže na všechny strany a do všech zídek a polovinu jsem z toho zkrátka prohospodařil, ale to není důležité. 4488 damage ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů, to znamená nastřílené poškození z takovéhle vzdálenosti, respektive ještě vyšší, 4500 damage. Bylo to o tom kempení, ale zkrátka tenhle stroj takovýhle způsob boje má rád.
ze začátku pěkně narušit nepřátelské řady, vycucat jim HPčka a pak už jen sklízet v podstatě smetanu svého úsilí. Dobrá, tak to by byl želvák. Pokud vás zajímá nějak blíže, můžete se podívat na mou recenzi na Tortoise. Odkaz naleznete v popisku tohoto videa. Tohle to bude tentokrát vše, tedy z rekreace na jižním pobřeží. Já doufám, že se vám želvička na pláži líbila. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně dáte mému kanálu odběr, nebo budete tento replay sdílet. A já se budu těšit u dalších replayů, recenzí, anebo návodu z vodka.